meden bombi fur No, je vrlo. A ještě tu zapojíme se, jo? 10 sekund. 12. Tak 12. Nechoď tak daleko, nechoď tak daleko. Neběhejte tam, řeči. Dobrá, dobrá, hej! Hej, drží ho! Jojo! Tam se moc vejde takový. Oni umí jenom jeden na branku cíle, tak je to dobré. To hned dolů. Pojďme, Baníček, pojďme. Dobrá kesa. Pěkně keso. Napravil cíle o chybu, jeho obrovskou chybu. Ale. No já jsem to šel přes nohy. Ťaží se. Aha, to je rok. No, hey, jo. Otto, Jotto, dobrý. Cíla dva. Dobrá, dobrá. Dobrá, dobrá. Jeden. Baník Ostrava. Baník Ostrava. Baník Ostrava. Baník Ostrava. Baník Ostrava. Pojďme, pojďme. Jeden bombi, oči, krasavec, pojďme. Tam to bylo pod cíle, ne? Pojďme, oni jsou pod tlakem, my hrajeme svoji hru, pojďme! Hej, co robí? Tak to si děláš prdele? Tak jsi měl od něho přeskočit jak kozu. Přehoď, přehoď! Pojď! Levo na mě! Dobrá! Ty krásu! Pojď, sem! Pojď! Jo! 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 Blokča! Blokča, dneska ti dám pusu! Balíček! Ole, ole, ole! Balíček! Ole, ole, ole! Balíček! Ole, ole, ole! Balíček! Vrať se ještě za mě! Dobrá, dobrá! Pěkně! Vrátil jsem si pěkně! Zavřel! Pojďme, Balík! Počím! Pěkně. Dobře. Pojďme, jsme lepší, pojďme! Jeden, bají! Drží minutu. Škoda. Pojďme! Pěkně, Blokčí! Dobrá, Martin! Pozor! Nic se nestalo! Baní!
Balíčku nic se nestalo. Nic se nestalo. Balíčku nic se nestalo. Nic se nestalo. Balíčku nic se nestalo. Ještě. Baník, la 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 la
solí. Že je blíž. Co pískáš? Dobré, dobré, klidu, klidu. Vidíš to? Za Facebook? Ne, ne, nezdílím o tom. Jsi zařval jak Neymar, ty vole! Zakutalec se musí! Kurva, nerozal tu rukama, chuju! To bylo dál! Pojď, si jejich hrdina, jiného nemají, pojď! Jeden šupliček, pojď, jo kurek! To rukou hodím, ona, že teď to trepíš. Dobrá. Dobrá těsa! Jo! Yes! Pěkně se to vypítalo, kurky! Super! Pěkně! Pojďme, pánik, jedem! Hej, to je faul! Musíš pískat, ne? Kurva, pěkně, to je pěkně! Sudí, co tu děláš? Jak balón! Kurva! Pojďme, paní! Pojďme! Pojďme, paní, jedem! O, kurek, neriskuj, bo tě se řeš, on půjde to pačka, ba! A to pískneš! Dobré, šmluhy, dobré! Pojďme, Baníček, pojďme, jsme lepší, pojďme! Vem, jsme! Baníček! Pojďme už jeden, pojďme Baník! Dej jim penaltu, bo už peči, to je hrozné, hej! Máš pár exibéry po zápase, že? Dobrá, šmuky! Pojďme, nevím co hrát, pojďme na ní, pojďme Baník! Pojď! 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 Dobrá! Dobrá, dáme gol! Pěkně to bylo, pěkné, pojďme! Ten by sa mu páne.
Kubičku nic se nestalo, nic se nestalo, nic se nestalo, Baníčku nic se nestalo, nic se nestalo, máme Baník, pojďme! Co ti je? Piče, za to samé jsme dostali my, kurva! Penaltu! Jo, tady vidíte. Míru si dáme, hoši. Pojďme, hoši, pojďme, jedem. Pojďme, Baníček, pojďme. Dejte to na zem. Dej gol, Baní gol. Dej gol, Baní gol. Dej gol, Baní gol. Dej gol, Baní gol. Šťuchnou na tebe nějaký náš, tak budeš nečervenou, ty babro, je? Pojďme, ne? A jedem Ostrava do nich! Bazera, běž do prdele! VIP okurek, hej! Baníček! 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 Ole, ole, ole! Baníček! Ole, ole, ole! Baníček! Ole, ole, ole! Baníček! Pojď, ještě se mnou.